Čau, dis lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Seven Days to Die. Tak, tady se nám to v noci všechno hezky dělalo, já jsem se tady chvilku kopal, co máme, máme cement nějaký. Výborně, ten si přetáhneme, dáme si to do té naší kokotiny. Tady máme tohle, co je dneska, je asi horda, myslím, že? To není dobrý. Aha, tři. Pouze tři nám to vyrobí, tak to je taky hodně perfektní. Já moří tato kokodina, máme hlad. Koukneme, něco spapáme ještě, než půjdeme ven. Možná to spapáme víc, koukám. Výborně, staminka, bychom mohli hodit ji zase na stovečku. Tak, a asi nehodíme ji na stovku, v pohodě. Tak, co máme nahoře ještě v té druhé peci? Máme 5 hodin, dneska přijde party velká, výborný stovečka. Ne, neskočilo to tam, písklo to stejným zvukem, ale neskočilo. Jo, tady to máme všechno prázdné, myslím, že jsem to přes noc přenosil všechno na pohodu. Ano, ano. Jo, tady si vezmeme tyhle ty kalipéra a kali všechno. Máme tady docela kleje ještě hodně. Ještě klej potřebuji, aby mi to tady všechno vyrobilo. Takže tohle ještě využít nemůžeme. Ale můžeme... Kdybychom mohli, máme 158. Dovopevnit si tenhle ten spodek. Máme tuhle tu naší perfektní sponkovačku, tím se pracuje hnedka líp. Tak, zavíráme. Tak, doufám, že mi zbyde nějaký železo ještě. Nezbyde. Takže jsme nestihli opevnit ani tenhle spodek. No tak to bude hodně krušná noc, to bude hodně brutální. To jako vím, že mi nezávidíte určitě. Máme nějaký budry? Nemáme, ale zůstalo nám hodně tohle. 103, ale tady máme 103, tak to bychom mohli dodělat, to nám vyjde, na 11 frameů koukám. A já jsem si vzal ale nějaký bullety jsem koukal. Tady se nám to umíchalo nebo ne? Kde jsme sakra míchali? Střelný prach? Jsi to tady tak perfektně úplně rozstřídil. Že mám úplný prdlačku, kde co je. Není na to, já nemám ani jeden kousek střelného prachu. Tady 389. Máme huntingovku a sniperovku, takže si uděláme tyhle ty 7,62 mm. A v čem se dělají 7,62 mm? V pracovním stolku? 7,62 mm. 7,62 mm. Musíme být naučený, nebo co nám chybí? Need have, my to neumíme. Máme vůbec skillový body na takovouhle frajeřinu? Blade. Kde se získá 765 debil 82 962 mm? 9 mm. Je 5 bodů, kolik máme? 44. Tohle odemknu kdy? Recepty, bullety, bullet casing. Next level required. Já si budu muset koupit tohle. Aspoň máme 9 mm. A vůbec nepochopím, kde se odemyká. Next level. Potřebujeme další úroveň? Kurně, to si dělá ze mě srandu, ale... Entity damage z pistolí. Nic moc, dráko. Gunsmithing musíme mít na 30, aha. My ho máme ale, ty kráso. Když si vyrobíme pár nábojů, přibyne nám to. Zkusíme vyrobit pár těle devítek. .44 magnum, tady 9. A vyzkoušíme, jestli nám to něco přidá.
Gunsmithing. Asi nám to nic nepřidává do prkončic. To je špatný. Tady je krásný, že nám to hezky vyrábí, ale jako dost napitel. Báro! Vypni to! Celou dobu si hraješ a jenom jdu pryč a ty musíš zase tady dělat největší bordel, to jde. No nic, já si skočím nahoru to ještě zadělat. No, to je špatný, špatný, že potřebujeme gunsmithing na 30. Jsem chtěl mít náboje lepší. Rychlá zadělávačka. A i ze strany to tam trochu naperem. Ono to bylo rozbitý. Tak. Zase nemáme do prkvenčit, to jde. A je to střílí, střílí. Tohle poopravíme trošku. Chci zkusit poopravit zvenku. Dřeva budeme mít asi dost, když tak se tady pokácíme další strom. Tyhle, tyhle jsou na maděru. Měli máme tu malinkatý železíčka, co? Dostřelí to tam? Nedostřelí, tyjo, to taky zrovna nemá největší dostřel. A nic, aspoň trochu to zreparírujeme. Kolik máme hodin? 7.43. Varianta je si neskočit k tomu, vykopat poklad. Jsme měli u obchodníka, jestli by náhodou neměl kalipéra. Pěkně to střílí, pěkně to obravuje. Au, já jsem se málem kopnul. Já si dojdu pokácet pár uhlího, který nám tady zbylo, ať máme dole do pece. A mě to tady nevadí aspoň. Gunsmithing, ty, čím se zvyšuje? Čím by se mohl zvyšovat? Reparír, pevnit, morfon, reparír, kits, tam crafting, time, skill. No nic, dokácíme tohle. Skočíme se podívat ještě na naší zahrádku, máme 8 hodin. Tak, to bychom měli. Máme se podíváme do těch vykotlaných borovic. Tak, to je prázdný jako vždycky. Číhneme do té druhé. Medík, výborně. Vezběme si jeden kamínek, ať můžeme aspoň zamixovat si dole další konkrét. Dostaneme nějaký úrovničky. A my jsme ještě nebyli nikdy v tom hotelu, tyjo. My jsme mohli taky dojít podívat. Pěkný hotel na prošmejdění, jdu do sklepa číhnout na autíčka, ale to asi až po hordě. Jdeme teďka zbytečně tady blbnout a vymýšlet. Co mi to dalo? Uhlíčko jsme dostali, výborně. Jako mining tools, teda mining skill, no, je výborný, to je v pohodě. A bych potřeboval i ten jinačí. Potřeboval na ty nábojnice. My jsme tam skočili se podívat do těch aut, ale ty jsme myslím šmejdili minulo. Tam jde tlouštík, ten se nás nevšimne. Chtěl by to možná nějakýho jelena nebo něco taky pořešit. Koukneme za barák nahoru, jestli tam něco nebude potulovat živýho. Tak, super, máme si tohle jednu lékořici. A mizíme pryč. Kolik máme to? Tak máme 1538 dřeva, to je úplně na pohodu. A myslím, že tahle ta chajdička asi nevydrží hordu, ale... to je nějaký zvíře?
Nebo něco, co vypadá jako zvíře. Asi není. Skočíme si domů. Aby to mělo být kompletně hotový. Ale tady se nám bych ještě... Jo, mi tady nám to dohořelo. Jak to dělá rychle? Nic rychle to není. A já se tady podívám tak po okolí, jestli by nikdo neviděl nějaký zvířátko živý, že bychom to pořešili. A abychom měli nějaký to masíko. No, tady je aspoň hnízdečko se šípama. Tady odstraníme tenhle kamen. Tamhle je hodně uhlí, jo, když tak to v pohodě. Tak pojď, pojď, ještě dva kamínky aspoň dolů. Super. Dáme. Vojenský základně se mi moc jít nechce. Nikdo si nás vyloženě všimnul. A tadyhle tlouštík dole. Tak a mně nevychází stamina. Nikdo jiný? Mě zajímalo, jestli zase přijdu ve stejný ukřičení. Ty vole. Jsem věděl, že jsem protrefil se. Ty vás tady s tím, jak se říká lidově, peču a on pak u sebe nic nemá. Vždycky dokázal maximálně namíchnout. Sklidíme tady ty kukuřice. Ale jelen. Takže vedeme trošku polovit. Jsem to trefil kaktus? O prdele, stůj, já potřebuji jídlo, nesmíš utéct, rodinu potřebuji živit. A prase tady, kamarádi jsou tady. Scípněte oba dva. Dobrý. A prasečák, a ten asi utek. Doufám, že u sebe máme nožík nebo něco takovýho. Zase ho nemáme. Tak ho pořežíme. To kosti dává asi na konci, co? Mohli jsme si dojít pro toho tlusťocha. Tak, nevadí, máme kostičku, aspoň teďka recepty, udělej mi aspoň jednu nožičku. Nůžek teda. Umřelo tady to prase, nebo ne? Mámhle. Čau. Ty, to mi neříkej, jsem ho dvakrát netrefil z milimetru. Zase. Blbečku. Ale slepice tam neběhá ještě. Výborně, nožíček na 303. To je taky pěkný. Že by to páralo zrovna nějak extrémně rychle, se nedá říct. Výborně. A ještě jsem tady viděl tu slípku. Ej, mohli by být nějaký vejce. Výborně, aspoň jedno. A slepičku. Slepičku já nevidím. No nic, mizíme domů. Si to odložíme. Dáme míchat ten betonek. Tak, rostlinky, kukuřice před námi, tamhle se plazí jeliman. Jdeme dělat, že si ho nevšímáme, on taky bude, že si nás nevšímá, i když podle toho zvuku to tak nevypadalo. Tak. Naštěstí on se plazí, a pozor. A prázdné, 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 prázdné. Bez tamy nemáme něco na pití. Medík akorát, ten nechcem. Máme možná co? No, do huntingovky, že jo? Taky prázdný. Tak, co, tady se to dopeklo. Tady se to dopeklo, to je v pohodě, já to vypnu, hodně to tady neplejtvá. Odneseme si to dolů. Rozmontujeme jednu pícku. Tak, tady nám dohoří tyhle ty spajky, jsme se na koukám dali. Taky se můžeme naházet ještě toto.
Máme představit další věci, co nepotřebujeme. Super, 472. Huntingovka, výborně, lepší hnedka, tak to rozebereme a složíme. Kolik za to dá obchodník? 107, no, tak si to u sebe necháme teda. Tak si tady nechám a potřebuji jednu pistol. Máme nějakou lepší pistol někde? Nemáme, koukám. Do prkveč si nedáme ani jednu pistol, jo. To si děláš srandu, ne? No nic, tak tohle to zatím vrátíme sem nahoru, to nepotřebujeme. Součást, máme raketomet, ano, máme raketomet a máme 3 náboje. By mohlo stačit. Pečem si něco na ohýnku, máme někde vajíčka. Vajíčka jsou nahoře. Ne, vajíčka nahoře nejsou, my totiž žádný nemáme. Tak všechno to upeč. Ne, mohl by si upejt jenom 5 jich upeč. Zbytek si sem odložíme, vezmeme mi vajíčka, vajíčko si sem připravíme. A hodíme pryč tyhle dnes. Sem nepatří, to patří. Ale airdrop, výborně. Kosti, tuk, tohle nesmysl. Korny, medíky. Šípy si u sebe nechám, tohle nechám přepálit, tadyhle jdeme dělat ten cement, ale jsem na něj zapomněl. Tak, tady to míchej hezky, zbytek si sem odložíme. Tak, bomba, bomba. To už taky nevyužijem teďka. Máme zbytek jídla. Olovečko, tohle kde by se na něco hodili šišky. Přepálit, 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 tohle dáme do zbraní. Tak, tohle bychom nemuseli dávat do zbraní, tohle bychom mohli. Já jsem asi spálil všechno to uhlí, co? Nespálil. Výborně, výborně, výborně. Tak, mi tady v klidu mi to tady mixuj. Tak, tohle vrátíme, to nechcem. Tohle si přiložíme sem. Tak, bresy, bresy. Co se tady dělat bude, tohle si můžu prdnout sem. Fáče, tohle necháme asi. Hodíme do sebe trošku jídla. Papáme, papáme na 101 aspoň. Tak, zapijem to. Máme vodu. Mohli bychom si udělat ty čajíky aspoň. Když už nám to tady hoří. Tak, trochu vody si necháme. Tak, to si u sebe nechám, tohle si u sebe nechám, toto taky. Tohle to uděláme na nějakou hlínu. Teď to pak můžeme do toho sázet plainovou hlínu. Výborně, akorát nám to veme celý. Takže tady to všechno hoří, tady je všechno připravený, nahoře bychom to měli mít taky komplet, přeneseme sem druhou pec. Tak. Tohle vysvobodíme, hlavně tohle nerozbít. To nemáme. To je tady. Přišla dneska brzy docela, ne? Jsem myslel, že chodí až kolem 18. hodiny. Asi tam někdo umřel. Ne, dobrý, nikdo tady není. Ty krás, to neši. Ano. Kde jsi ty malá čůzo? Tady je. Už ji vidím podle stínu. Cípni. Cípni. Trefil ten spike nebo co? Kolik jich přivolala? 4 lidi. To jde. Výborně, hlavně to nejsou pejskové. Tak, vůbec sem nechoďte kluci, já tady potřebuji tohle došroubovat. Vedle. Do krčku hezky.
Stručně, jasně. Cípnul. Další, kdo chcípnul, tady zabijem tuhle lady. Aby tady neskákala, potom taky mám hned. Kurňa, než ty mě jdu dolů. Hlavně mi to tady neničte, prosím vás. Co ty chceš, taky jednu do hlavy? Nebouchej do toho. Tohle toto ještě vstane, co? Tak, co máte u sebe? Nic. A ty? Máš u sebe dlahu, no, ta mi houbele splatná, dobrý. Takže jedný ukřičením jsme se zbavili, tohle trošku rozmlátíme a pak to jenom došroubujeme. Vám, že to bude tak fungovat, protože nerad bych to tady ničil, jak jeli mám. Dobrý, máme pícku, donesem jí dolů. Tyba, tam něco bouchlo. Jsi nějaká kostřička. Tak kam já jsem jí chtěl dát, když tady mám tohle. Tadyhle se mi jí moc dávat už nechce, hej, dám na to. Dáme si dvojitou pec. Tak. Naházíme tohle. Ne, to dáme do té spodní. Tady v té bychom mohli tavit jenom kamen. A tady budeme dělat ty lepší věci. Já vám si trochu uhlí, ať tam máme to připravené na topení. Tak, notnem. Je tady ten mix. Ne, cement potřebuji. Cement. 26, pak tady nezůstane žádný kamen, tohle dáme teďka tavit. A to je asi všechno, nahoře si to necháme jenom na to. Tak, super. Co tady? Tady nám to hezky hoří, bublá, mixuje se. Tady to máme ještě taky nedodělaný, to je v pohodě. Tohle si už můžeme vypnout. Jsme kompletně plný, ještě ne. Super. 15 hodin. Rozpršilo se, prohledáme mrtvoly, jestli u sebe neměli něco hezkýho. Když už jsme v tom, ona přijde určitě ježibaba se sem podívat, ještě pozor. Spajky, to nám to hezky začíná, začíná pršet. A nic u sebe nemají. Tady nechci žádný mrtvoly. Tady dojdeme. A kde je ta mrtvá holčička, co tady křičela? Ale zřejmě na výlet, tak si sebou vzala sendvič. Co je, skočíš to? Au, pozor. Pozor, nekrvácet, hlavně nekrvácet. Kolik máme těch nesmyslů? Dobrý. Jen totiž potřebovat na noc. Tak, ty bedny tady můžu zničit, ať to tady nestraší. Ježíš, to je na tři. Hm. Tak, další bedna pryč. Není tam nic, že jo? Není tam nic, radši jsem to zkontroloval ještě. Ta bomba. No a tady si uděláme potom velký asi příkop, hradby. Tady to celý nějak srovnám. Ale to prodloužíme. A tady oni už to začínají docela solidně podkopávat. Jako. Musíme potom nějak vystužit. Musíme pak nějak vystužit, udělat tady hradby. Jak to tady vymyslet? Kdybychom si udělali rampu na skákání, aby jsme se dostali domů. Tady postavíme zeď. Takhle kolem. Tady budeme mít nasázení, to už tak krytý nemusí být. Tady by to možná mohlo končit.
Tady bychom to asi tady odsaď vylili betonem potom. Ale tam je drop, jak je daleko? Čo, ten je nějak daleko, ne? No, tam je tam někde skoro u jezera, kde jsou poklady. No, to jim pečem, ale... Bych si tady mohl připravit ty framey, dát si je vyrobit. 16 hodin, na pohodu. Já to tady pak musím zamknout, než půjdeme. My sem nevlezli. OK, co se dělá v tomhle? Třeba ty rybrový framey. Kolik jich dokážeme? Kolik jich budeme potřebovat? Věřím, že celkem takovou stovečku, ale vůbec bych se toho nebál. 100 kousků, není to ještě málo? Kolik jich můžeme vyrobit? 40. Ale dáme dělat asi všechny. To se nestratí, to si myslím, že se nestratí. Tady se nám další věc mixuje. No. Máme cement, ale nemáme žádný kamen. Skočíme ven potěžit nějaký budr. Tady to už zavřem. Ne, já tady vlastně tudy chodím. Kurňa, tady prší. Máme, dojdeme potěžit kamen. Doufám, že se nám tam zrovna nezjeví zase ta paní upříčená. A, už ji slyším. Už nikoho slyším. Hi. A já nevím, kde mě viděla. A hlavně, když nepřiběhnou pejsko, jak je to v pohodě. A, tam jde nějaký Josef. Kde jsi, sakra? Hi. To je sice krásný. Ty, tam musí být strašně blízko. Kde jsi? A je někde za kamenem, nebo? Kam jsi zmizela? Do prdele, kde je? Tady je. Ona tady... Kurňa přivolala, já se netrefím do té holky. Kolik jí zase přivolala? Myslím, že měla u sebe nějaký náboje. Ne, prostě oni tady budou chodit. A budou. Tak, jdeme těžit dál. Vypadá to, že asi nikdo nepřijde. Se nás nikdo nevšim. Máme jenom je pořád ten jeden týpek. Ten nás nezajímá. Tak. Aspoň si to dáme míchat na noc. Máte rád těžení, jak chcete se vidět, jak se těží kamen, tak si tenhle díl užijete. Tak pojď, ještě dáme dva tyhle ty budry, co tady zbývají. A jdem to domů namíchat. Tak šup. Ještě dvě ranky. Tak, poslední kamen. Dáme běhá zlatovláska, to je nám ukradená. Jinak nikoho nikde moc nevidím. Máme člověk bez půlky mozku. Dobrý, pádíme domů. Sklidíme dvě kavče. Ano, samozřejmě tady u nás prší, jako vždycky. Hele, prase, my jsme ještě mohli dát dolů. Chcípni. Ty, já jsem tak levej. Výborně, máme u sebe, doufám, ten nůž. Máme. Tak, páráme. 18.25, za chvilku to bude.
Tak, výborně, mizíme domů. Přeskoč tu díru, mám si tady tuhletu. No, škoda, nevzalo to. Tak, pádíme tohle. Vlastně nezavřem, tohle až pak zavřem. Tak, tohle hodíme do ohýnku, ať to tady nestraší. Tohle vrátíme, dneska jsme nedostali žádný tuk, dostali sendviče hnusný, vyházím. Máme na... Výborně, tady můžeme pustit tohle. Dobře, máme nějaký kamen. Co nám tady bude dělat, výborně. Prskneme tam všechen koala. Tady uvečeme nějaký to kavčo na noc. Tak, napapej se. A na bumbej. 102, super. Co ještě máme u sebe? Tohle to dáme do tohle chemický laboratoře. Tady to můžeme vypnout, to tady nehoří. Tak. To je v pohodě, v pohodě. Tohle si tady můžeme klidně nechat. Když se nám dělají ty framey, asi 3 hodiny to dělá. A nám zůstali do desítky náboj. Ten nechci, to tady vodu rozdělíme, zbytek vrátíme. Nemusí jedno kavčo, kdyby něco, zbytek tady. Vezmeme to komplet, ať to netaháme. Ta voda nám stejně nic nedává. Tak, máme 1927. Nechci nic říkat, ale tenhle barák by přes noc nevydržel. To je strašně slabý, to tady zavřu ještě. A tady by nám prolezli lidi taky, musíme nějak pořešit. Takže já udělám jednoduchou věc, prostě ano. A tady někdo šel, se jen dojem podívat. Udělám jednoduchou věc, tady to všude pozavírám. Tak, jdeme zabít to zombíka, se podívat, co měl u sebe. A já prostě půjdu pryč, protože to za to nestojí, aby to zbytečně rozmlátili. A uděláme tu největší, nejvíc srabovou věc, co existuje. Najdeme si hezkou rovinu. Třeba tady. A prostě a jednoduše se tady zakopem. Využijeme slabinu této hry, že zombíci neumí kopat pod sebe. Tak, tady to pak zavřem. Tak, tam padneme tenhle ten dirt, který jsme si ráno dělali. Tak. No a já si tady úplně v klidu tuhle tu hordu budu těžit. Aspoň budeme mít nějaký kamen zase na ráno. Klidně můžeme vzít takhle jako šikmu. My jsme tady odsaď nějak vylezli ještě. No a já nevím, jestli vám budu natáčet ten díl s tou hordou, protože ty tam budu jenom povykovat, lejst nade mnou. Ale nic neudělají. Teda doufám, že to neopravili. Tak jo lidi, díky, že jste se dívali, no a tohle takhle končí i někdy pantno. Jako velký srap, jako králík v noře. Tak jo, mějte se krásně a mějte se krásně. Čau čau.